Jak to bylo pohádko? Zabloudilo kuřátko. Za zahradou mezi poli pípá, pípá, nožky bolí. Ve vysokém obilí bude večer za chvíli. Povězte mi, bílé ovsi, kudy vede cesta do vsi? Jen se zeptej ječmene, snad si na to vzpomene. Kuře bloudí mezi poli, pípá, pípá, nožky bolí. Pověz, milý ječmínku, jak mám najít maminku? Ječmen syčí mezi vousy. Ptej se pšenic, vzpomenou si. Kuře pípá u pšenic, nevědí však také nic. Milé kuře, je nám líto, ptej se žita, poví ti to. Kuře hledá žitné pole, ale to je dávno holé. A na suchá strniska vítr tiše zapíská. Vždyť jsi doma, za chalupou. Slyšíš? Vstáli koně dupou. Kocour ve stodole vrní. A tvá máma za vraty zob zob zová bílé zrní s ostatními kuřaty. Děkuji ti, žitné pole. Pozdravuj tam ve stodole. Koho, milé políčko? Zrno, i to zrníčko, ať se ke mně z jara hlásí. Vychovám z nich nové klasy. A tak mámu zakrátko našlo také kuřátko.